Večer, vážení přátelé, vítám vás všechny tady i doma u obrazovek. Za malou chvíli se stanete svědky již čtvrtého utkání zpěváků v pořadu nazvaném Ring Volný. Dneska zde uvidíte Helenku Vondráčkovou, Jitku Zelenkovou, Karla Černocha, Leška Semelku a samozřejmě jejich hosty. Dovolte také, abych přivítal oba orchestry, a sice taneční orchestr Československého rozhlasu, řízený dirigentem Josefem Bobruhou. Orchestr Československé televize řízený Václavem Zahradníkem. A ještě slovo k dnešní porotě. Rozhodovat o vítězi budete, přátelé, dnes vy sami zde v sále. Měřítkem bude váš potlesk. Uděláme si malou zkoušku. Předvedete mi potlesk pro vítěze. Prosím. Vidím, že je všechno jasné, že i naši borci v supertěžké váze jsou připraveni, a tak můžeme začít. Ring Volný, první kolo. Jen ne
nevím, zda znáš, na co je máš. Jsou na líbání, tak mi je dej, ty mi je dáváš. Jsi prýma, chvíješ se bázní, tmou vyšle hlaza. Přichází sen, přichází den, v očích máš mír, už svítá. Šatech z šátků, vracím půjčku za oplátku. Ty se choulíš, já se chvástám, že už chápu slovo láska. Spousta jmen, co jsem znal, vyčichá. Sedíš jen změněná, přetichá, přetichá, šatek z řádku maličká, při svíčkách. Zralá světlo zhášíš a já se bojím těch tvých šatů z šátku. Že mě raníš, zůstanu sám, když dospělá a ospalá, pak půjdeš ráno k vrátku. To už bývá úděl dívčí, že si náhle oči líčí, když dva šátky v šaty sváže, čas dát zpátky nedokáže. Já jsem znal spoustu jmen voňavých, proč to jen tobě jen vypráví. Zůstaň dál, aspoň v příštích vteřinách, mámina. Zralá světlo zhášíš a já se bojím těch tvých šatů z šátků. Vím, že mě raníš, zůstanu sám, když dospělá a ospalá, pak půjdeš ráno k vrátkům. Zralá světlo zhášíš a já se bojím těch tvých šatů z šátků. Vím, že mě raníš, zůstanu sám, když dospělá a ospalá, pak půjdeš ráno k vrátku. Zralá. Thank you.
Já vám musím něco říct, promiňte, že ruším, já vím, že to samozřejmě do programu nepatří. Teď jsem si vzpomněl, když jsem slyšel tu písničku o těch šátkách, jak mi tady Vašek Zahradník vyprávěl takovou veselou historku o takový tý jedný známý, taková ta velká krenciozní dáma, jak si ušila, jak si mi říkal Vašku, ty šaty z těch 36 šátků a dvou prostě radel. Viď? Tobě já jsem nic neříkal. A jak tolik si mi to vykládal? Ne, to si říkal někomu jiným. Mně ne. Obruba mi to říká. Ty jsi mi říkal tu veselou příhodu těch 36 šátků a ty prostě nevíš. Nezlob se, já to slyším poprvé. Fakt. Ale teď před chvilinkou. Nic. Tak vy jste mi nikdo nic neříkali. Vůbec ne. Ne. Tak co nás, pánové, co rušíte, co vyrušujete, to vůbec nepatří do programu. Pokračujeme dále v prvním kole.
dobře znáš ten čas, kdy tu chodská skála na hranici stála. Znáš ten čas, dobře znáš ten čas. Dech jabloní a stříbrné paličky, zem provoní a zpívají skřivaní dnes jako dřív. Malovaný džbánku, duho na červánku, svítání. Sám si vem, jen si kousek vem. Dech jabloní a léta, v nichž dozrává lán. Zem provoní a zem, která děti zve k veselým hrám. Malovaný džbánku, duho na červánku, svítáním vítej nás. Hej, jen mi rudáčku hrej, píseň tvou, ať táci roznesou. Hej, jen mi dudáčku hrej, a já vám ji posílám. Hej, jen mi dudáčku hrej, píseň tvou, ať táci roznesou. Hej, jen mi dudáčku hrej. A máme tady první odechový čas, než se nám zpěváci připraví na druhé kolo. Zahraje nám orchestr Československé televize se svým solistou Zdeňkem Hostkem skladbu Obloha plná slunce. Thank you.
Druhé kolo, přátelé, bude opět patřit naší ring parádě. Lešek Semelka už je připraven, aby vám zaspíval písničku Vzpomínkám daň splácím. Jak jen je brát, když přijdou? Co mám říct, když zaklepou? Jak se tvářit při vzpomínkách? Proč jsou vůbec, proč jsou? Tvář mý z bílé sádry. Všechno trapné bych skryl. To, co cítím, skryl bych bílou. Pak pláčem rozpustil. Já vzpomínkám, daň splácím. Častou chvílí nespavou. Navíc dárkem Jitka Zelenková vám zaspívá svoji nejúspěšnější písničku Ty mě smíš i lhát. Smíš i lhát,
vlastně tvou lež nevnímám, tím spíš, že slůvka nevoní. A mízou z jabloní. Podívej, té krásy úkol. Podívej, je tvení rukou. Podívej, sluneční opad, tvá lež je hloupá, je bezelstná. Ty mě smíš i lhát, neboť ty nejsi jediný, kdo se mi sladce vemlouvá. Proto mě můžeš trochu lhát. Podívej, milostný vítr, z kořenů Vážení přátelé, Karel Černoch vám zaspívá píseň Dej mi svou ruku prázdnou. Františku, v takovémhle pořadu přece bys to mohl říct trošku jako s větším elánem, ne? Mně se líbilo, tak já můžu trošku přidat, no, jestli chceš. No, tak... Vážení přátelé, Karel Černoch vám zaspívá písničku Dej mi svou ruku prázdnou. No je to, je, věď, je to dobrý, ale já bych si to představoval ještě víc. Jako... Ještě víc. No já mám rezervu, já přidej. Můžu přidat, já se rozběhnu na to trochu. Vážení přátelé, Karel Černoch vám nyní zaspívá píseň Dej mi svou ruku prázdnou. No vidíš, když chceš, jak to jde, krásně. Dej mi svou. Samotou trýzníš, vždyť i čbán trpí žízní, když je za sklem dlouho sám. Jestli tvá slova váznou, ruku prozatím dej. Znalít můj cíl zřejmý, ruce stejně prázdné mám. Neříkej, že nejraději jen přátelství mi dá. Jako srdečné přání.
zeď bez obrázků. Dej mi svou ruku prázdnou. Na závěr druhého kola nám Helenka Vondráčková zaspívá písničku A ty mi smíš i lhát. Ne. A ty se ptáš, co já. A ty se ptáš, co já. Najednou krůček přede mnou trochu vázne hlas, to se někdy stává, taky hned co říct, slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já, jsem zdráva, jak se má. No žijem, jak se dá, znáš to přece sám. Táhlo tě to sem, další z řádky frází, ať vzdálen nestamil, vlastně jsi tu byl. Párkrát také psal, jak ti hrozně schází. Brzy však, jak vím, smířil ses i s tím. A ty se ptáš, co já a jak mi mělo být, když ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. To člověk nechce spát a jíst mu nechutná. Den chodí tisíckrát, ptá se, a co já? Co o tom, co ty víš, jak rok zvolna míjí, jak se dlouží stín, svátky bez hostin. Co ty víš a znáš, jak se hořkost pijí, do čtyř holních zdí, když se připozdí. A ty se ptáš, co já, jak jen se neusmá, je pozdě, jak se zdá, tenkrát se směl ptát, jak rozumně vnímám, jak chápat slova tvá. Snad taky byl jsi sám a ty se ptáš, co já. Už to bude rok, tak tě tedy vítám. Vidět jsi mě chtěl a teď zas, abys jel. Já tě nezvu dál. Co když někdo spí tam, někdo, co já vím, možná i tvůj syn, tak se měj. A ty se ptáš, co já. A ty se ptáš, co já.
Tak, přátelé, a máme tady třetí kolo. Zpěváci a jejich hosté. Ring volný, třetí kolo. Vážení přátelé, když jsem zval sem do ringu mima Jaroslava Čejku, zeptal se mě, jestli to bude z večeří. Odpověděl jsem mu, že to tady sice není zvykem, ale nakonec proč ne. Jaroslav Čejka řekl... Z čehož jsem vyrozuměl, že mám připravit stůl, on, že asi uvaří nějaké jídlo, takže se asi bude jíst. Naznačil mi taky, abych zbytečně nejedl, tak jsem 3 dny hladověl. Mám hlad, že skoro nevidím. Jo, taková kachínka, knedlíček, zelíčko, to by bylo. Thank you.
si tak víš, Felixi, proč jsem tě sem vlastně dneska pozval? Ano, samozřejmě. Chceš, abych tady něco zahrál? Vzal jsem si s sebou nástroj, můj repertoár znáš, tak rychle nemám čas. Honem. Ne, žádné hraní dneska nebude. Ty tady hezky především vysvětlíš, jak to s námi dvěma vlastně je. Podívej. Všude kolem sebe slyším, že spolu chodíme, že si mě máš brát a ty pořád ne a ne se vyjádřit. Každý už to ví. No každý, ano. Každý to ví. Ano. Každý to ví. Jen já ne, když to já nevím, tak to neví každý. Ale já jsem slyšel úplně něco jiného. Pamatuješ si, jak jsme tenkrát jeli přes, no, jak jsme jeli do toho, jak tam Karel přišel a říkal, že má tam nějakou... Povídej, vážně, hele, ale já ti něco řeknu, já jsem slyšela úplně něco jiného, že přesně den předtím, jo, teďko, jak jsi mi vyprávěl o tom Karlovi, takže Helena, Círko? No, ano. Tak nevíš, že? Vážně. Ale bylo to taky, hele, no? Myslím, že taky Láďa tam něco, jak je tam... No, Láďa nebylo taky, toho? Víš, ale ten úplně z někým... Láďa. S někým jiným. Jo. Představ si. Co budem dělat? Nic, žádné drby, tohle to je seriózní program, ty jsi můj host a mě zajímá, jak to s námi je, s námi dvěma. A co? No co, no tak se konečně vyjádři. Tak jak to jo, je? Jo, jak to s náma je. Tak víš co, já to teda a neřeknu to. A neřeknu to! Neřeknu, leda, že bychom to spolu zaspívali. Aby to bylo každému jasný. Ty a já, jak podivný jsme pár, ty jsi má láska tajná, už nejmín 10 jar, a já se tvářím mezi tím, že k tobě pranic necítím. Tak co mi zbývá, jen zpívat. Ty a já, proč neschodnem se hned, po tobě 5 let toužím a úspěch nevidět. Sám projev zájem sily krát. Pardon, já nic, já muzikant. A tak, co zbývá, jen zpívat. Komu jazz moc nevynes, na zpěv se třeba dá. Mnoho es, jak vidno dnes, i tvoj zpěv ovládá. I z lásky zapřisáhle, i tóny jsou víc stále. Jsem tak šťastná, náhle jsem tvář. A máš ten refrén, ty a já, jsme v písni družka druh, řeknu ti jen si nízko. Ten text až neměl sluch, za trestvu ten text popletem. Jsme stejně správným duetem. A tak co zbývá, snad tančit. Komu čes moc nevynes, na zpěv se třeba dá. Mnoho es, jak vidno dnes, i tvoj zpěv ovládá. I z lásky zapřisáhle, i tóny jsou víc stále. Jsem tak šťastná náhle, jsem tvář. Ten tvoj zpěv skončí ostudou, milenci z nás už nebudou. A tak co zbývá, ty a já, ty a já, ty a já.
večer. Dobrý večer, vážení přátelé a milí televizní diváci. Já jsem si sem dnes večer do ringu pozval svého přítele, herce Jiřího Krampola. Dobrý večer. Ano, my se tady s Karlem opravdu známe už dlouho. My jsme spolu dělali v jednom takovým hezkým představení v divadelku Ateliér. Jmenovalo se to, Hádej, kdo přijde na večeři, aneb podívej Černochu Karle. Samozřejmě. Bylo to takový hezký představení. A vždycky tam právě to bylo zvláštní tím, že my jsme si jeden na druhého vymýšleli vždycky nějakou volovinu, kterou ten druhý nečekal. Ano, to tak ze dne na den vlastně. Třeba já jsem se tě zeptal na jevišti, jestli by si nebyl tak laskav a nezaspíval nám něco od Beatles, ale maďarsky. No jo, protože jsem jako chtěl, že jo. Zpívat? Chtěl zpívat. Tak nám zaspívej, ne? Teď. Ne, to ne, ale... Já jsem třeba řekl, Karle, co kdyby jsi nám něco hezkýho zarecitoval? No, to nevadí, ale Karel zarecitoval. Víš co, zarecituj nám něco. Počkej, ale... Karel totiž výborně recituje. Momenta, to funguje pořád. Pořád to funguje, to ring volný, prosím. Vážení a milí přátelé, a nyní vám Karel Černoch zarecituje báseň Bačnatec. Karel Černoch. Bačnatec. Vačnatec má vak. Každý vačnatec má vak, protože je vačnatec. Vak je podmínkou existence vačnatce. Vačnatec je podmínkou existence vaku. Vačnatec má vak. Listonoš má vak. Má-li listonoš vak, je vačnatec. Nemá-li listonoš vak, není vačnatec. Každý listonoš nemá vak, každý listonoš není vačnatec, každý listonoš je smutný. Co to je za nesmysl? To není nesmysl, to je experimentální poezie. No to ti teda pěkně děkuju. No. Ale já jsem si pro tebe taky přichystal. Jo? Samozřejmě. Moment. Já mám pro tebe tady jednu píseň, kterou bych chtěl, aby si nám zaspíval. Takže budeš zpívat. Rád. Ale je to píseň od Ivana Mládka, Stáňa Poláková, Dáša Nováková. No a vlastně tě mohu uvést. Tady máš text. Jiří Krampol. No a kde je banjo? Jaký banjo? No dovol, písnička od Ivana Mládka bez banja. No my banjo nemáme tady. Tak jak můžu zpívat písničku od Mládka? A teď jsou tady dva orchestry, které tě doprovodí, to ti nestačí. No to je hezky, ale bez banja, bohužel. No moment, no tak, tak banjo nemáme, tak ukaž, tak... Máte smůlu, no. Tak ale já mám, ne, já mám jiný nápad. Dobře, tak víš co, tak ty nebudeš zpívat teďko, ale ty nám tu ten text Ivana Mládka zarecituješ. No prosím. Ale ne jako Jiří Krampo, ale jinak, třeba jako Jan Pivec. No prosím. Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, že půjdou dnes po obědě navštívit kamarádku Procházkovou. Totiž Lída Horáková říkala, že Procházková si včera zakoupila fantastickou halenku, jaká není k sehnání. A tak tedy obě dívky, aniž měly pozvání, za chvíli už u Procházků vyzvání. Nikdo ale nepřichází otvírat, jela asi na výlet. Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, není doma, nemá cenu vyzvánět, už toho necháme. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková si stejně, možná jenom taky trochu vymýšlí a nemá žádnou halenku. Děvčatům v tuto chvíli nezbývá nic jiného, než se vrátit zase domů, do svého. K Procházkové zajdou znovu pozítří. Je to hezká Procházka. Moment. Perfektní.
tom tě obdivuju naprosto, ale já, abys to neměl tak úplně jednoduchý, když jsi mě dostal do tak nepříjemné situace s tou tvojí básní, že teď ty další sloky by si měl taky recitovat, ale jinak, třeba jako národní umělec František Kovářík. Dáša Nováková a Stáňa Poláková skutečně dva dny na to rozhodli se navštívit ještě jednou Procházkovou. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková se stále ještě možná nevrátila z výletu. Znovu tam jdou nadarmo. Děvčata zjistila, když ocitla se na místě, obavy, že byly plně na místě. K Procházkově nikdy více nepůjdou. Furt je někde na túrách. Poláková cestou domů povzdychla. To jsme to vymňoukli. Obdivuju tě, jsi opravdu v tomto perfektní, ale přesto si myslím, že by si měl zaspívat. Jo. A sice aspoň jednu písničku. Nedáš pokoj. Nedám pokoj. Aspoň jednu písničku bychom si měli zaspívat. A sice my totiž známe jednu píseň o jedné tvé velice dobře známé, velice dobré známé. Víš teda, o kterou se jedná? Ježíš, o kterou? Ta dívka, jak se jmenovala, no? Která? No Maruš přece. Jo. Ty myslíš Jean? No ne, no tak Jean, no Maruš, no. No? Jean, no. Totiž, abych vám to vysvětlil. Jiří, když byl na vojně, tak se jednou dostavil na takový maškarní bál a tam se seznámil s velice krásnou a půvabnou dívkou. Jsi takhle velikou. Trošku šilhavou, ale jinak jako... No, no, tak. No vlastně, co bychom to tady vysvětlovali? My si to můžeme vyloženě zahrát. No. Takže já budu dělat Maruš, jo? Ne, Maruš svou sama to by nešlo, ne. Maruš jsem já. A ty seš já. Jak pohádková princezna, mírná a vždy vítězná je Jean. Má Jean. Nemá ráda spěch a úspěch vždycky má. Dobře ví, že bude první, i když přijde poslední. Má Jean, má chytrá Jean. A proto, když jdem ke známým, tak raději všem oznámím, že Jean, má Jean. Nemá ráda spěch a mladé značky ví. Chodí o pár minut později, nežli kníže Lohengrín. Má Jean, má věčná Jean. Co to pijete, slečno? Kakakolu. Smím prosit? No, s vojákama normálně netancuji, ale že jste to vy, tak já máte pousy, tak já půjdu dneska. Výjimečně. Za co tady dneska jste, za jakou masku? Dneska jsem za Picasso. Včera jsem byla za Einsteina, dneska jsem za Picasso. Mohu se zeptat, jak se jmenujete? Maruš. Ale říkají mi Jean, holky, kluci. Důvěrně. Hezký jméno, Jean. A kde pracujete? Tady v korkárně. Co tam děláte? Špunty. A baví vás to? Ne. Tak proč tam pracujete? Protože tam dělá Libuna. A tu to baví? Taky ne. Tak proč tam pracujete? Tam dělá Leoš, tam dělá. A toho to baví? No to jo, on je tam mistr. On umí odšpuntovat úplně každýho. To je bolet, opravdu. A jaký tam děláte špunty? No různý, malý, velký, střední, jaký kdo chce, no. Na objednám. Do vany taky děláte? To ne, do vany ne, to ne. A. To dělají jinde. My děláme jenom do lahví a do flaštiček, ty malinký špuntíky. Co je, to kam koukáte? No tamhle se kouká na nás od výčepu myslivec s Karkulkou. No to je Libuna Leoš, no. My s Libunou s Leošem nemluvíme, protože on nám
v Bělý na diskáči, jak jsme byli minulý týden, dělal nemravný návrhy, víte? S ním mluvíme. Ale to by byl přece krásný život, na myslivně, dříví zadarmo, rašelina zadarmo. Já nechci na myslivnu, já chci do Prahy, ty. Prahy. Tak pojď, měj rozum dží, tak hoď, hoď sebou dží. Ach ne, ještě fén. Vždyť jsem krásnější než všechny ostatní. Tvoje půvaby se všude uplatní. Vždyť jsem džín. Tak pojď, měj rozum džín. Tak hoď, hoď sebou džín. Ach ne, prosím tě ne. Vždyť jsi krásnější než všechny ostatní. Tvoje půvaby se všude uplatní. Vážný džín má ubohá džín. Já jsem si dneska, na rozdíl od svých kolegů, žádného hosta nepozvala, protože já si chci vybrat někoho přímo z vás. No, nemějte strach. Já chci jenom, aby si někdo z vás se mnou zahrál a zaspíval, to je všechno. Nic to není. Tak kdo se hlásí první? Podívejte se, to jenom takhle bouchnete do bubnu. Párkrát zaspíváte, je to všechno. Tak. Tam se hlásí nějaký odvážlivec. No tak pojďte sem. Nebojte se, pojďte, pojďte. Jak se jmenujete? Afrik Simon. Můj host Afrik Simon. Thank you.
stejně, Vašku, řeknu ti, ale ty konga, to je ono, víš. No, konga, Pepiku, konga jsou konga, ale nemůžu si pomoct. Velký buben je velký buben. Poslechni si, hele, jestli to poznáš. Krasný. Čarostřelec. Výborně. Hleď, já bych si, ale já nechci hrát sám, já bych si rád zahrál s tebou. Ty máš velký buben, já mám velký buben. No. Co kdybychom si nějakou dali dohromady? No, tak navrhni. Duo. Kterou? Ty máš rád? Já se přiznám, já mám rád štrauzáky, balčíky. Ale ježišmarja, tak no? Taneční hudba, to je naše. Naše, tece. Ano, výborně. A teď který vybrat? No, jsou všechny krásný. Všechny jsou krásný. Tak co když si dáme ten, který mám, jestli dovolíš, který mám já nejraději? Dobře, já se podřídím. Ze života umělců. Ze života umělců, výborně. Pánové, co to tady zase chystáte? No, my chceme uvést našeho dnešního hosta. A kdo to je? Saša! Přichází okamžik, na který všichni netrpělivě čekáte vyhlášení výsledků. To je trapné, ztratil jsem výsledky. Nevadí, zatím jsme v ringu ještě neměli ani vítězů, ani poražených. Nevím, proč by tomu dnes mělo být jinak. A tak největší potlesk patří samozřejmě vám.